jsem právě chtěl hovořit o tom, že Bůh už, když vyšli Izraelité z egyptského otroctví, že s nimi procházel v oblakovém a ohnivém sloupu. Když je z takový Ohněný a oblakový. I Ve dne byl oblakový a v noci jim svítil ohnivý. A v den bylo jak chmara a v noci jak vohonný stov. My také máme na ikonostasu dva vlastně také takové ohnivé sloupy. Na ikonostasi máme dva tež, eh, oh, U svatého Bazila Basila. I, proroka Eliáše. i proroka Eliáše. Bůh promluvil v životě s proroka Eliáše třikrát ohněm. V životě proroka Eli, Bůh promluvil třiči ohněm. Který se stoupil z nebe. Jaký zjišel z nebe. Nejprve spálil tého bíka i z, kamen, i z kameny nahoře Karmel. Z prvé spálil bíka nahoře Karmel a po druhé a po třetí spálil 50 vojáků. A po druhé a po třetí spálil po 50 vojáků. Čili celkem 100 vojáků. Dobro, 100 celkom vojáků. Boh urobil tento zázrak. Boh zrobil také čůň. Ještě u tého proroka Eliáše. Ještě do světov proroka Eliáše. To se týká dnešní doby. To se týká dnešní doby. Pro vystoupil proti modlářství. Pro roky, proti A proti, proti, bych řekl, no proti takzvané úctě k jiným religiím. протепошана до інших релігій. Хто рабила вже на другому Ватиканському концилі дана, яка вже далася на другому Ватиканському соборі? В Deklaratio Nostrae Tatae. Deklaracje Nostrae Tatae? О так звана уцте к ним eh, набоженствям. Пропошана до інших релігій. То з намина уц стол і їх демонів. Це означає пошана до їх демонів. A Jan Pavel II. v Asizi to realizoval. A Ivan Pavel II. v Asizi to realizoval. Vtělil to. Vtílevce. A Benedikt 16. vlastně beatifikace Jana Pavla II. přijal nové učení do církve. A Benedikt 16. beatifikace Jana Pavla II. přijal nové učení do církve. Čili úcta pohanským démonům. do pohanských démonů. To znamená zrada podstaty křesťanství. To označá zrada suti křesťanství. To. Protože, jak říká písmo svaté, čemu pohané obětují, obětují a klanějí se demonu, Nebo jak káže světe pismo pohane, tež to žartují, žartují démonům a ne Bohu. A teď se vytvořilo veřejné mínění v celé církvi. A teď stvorilo je taková dumka důmka v celé církvi. Že pohani, kteří ucstívají demony. že pohani, jak ještě nový démon, přinášeli jim a, ne, a, teďka začínají přinášet i lidské oběti. I počínají přinášet jim i lidské žartvy. Že to je uctívání Boha. Co je pošláno do Boha. A, t, a proto také se mohlo stát, že vystupuje to prokletí, které vyšlo do světa. Co je vlájeca prokletí, které vyšlo v svět? Právě na křesťanských a speciálně katolických územích. Sáme na křesťanských a častěji na katolických teritoriích. Či přichází ta ideologie homosexualismu? Přichází ideologie homosexualismu? Spojená s pedofili a ideologie juvenální justice brání dětí a jejich žertování démonů. To je ovoce nostra etáte. A to je ovoce asi už je pod. Чи дух Асіжу є дух Антихриста, дух Нью Ейдж? Дух Асіжу – це дух Антихриста, дух Нью Ейдж. Структура католицької церкви зустава. Структура католицької церкви залишається. Священники слави літургії. Священники відправляють літургії. Але поки прийняли духа Асіжу, Але коли прийняли духа Асіжу, так літургія служить неплатно. То літургії відправляють недійсно.

I přišlo jiný duch. Který vnáší prokletí a smrt. Jaký přinosí prokletí a smrt. A teď jsme to svědky. A teď my toho svědky. A když se dějí ty největší zločiny? I když dějí ty největší zločiny? Tak církevníci drží dále lid v temnoti. To církevníky dále, které mají lid v temnotě. Nevolají SOS. Nevolají SOS. Nevolají pokání. Nezaklakají do pokání. Ale jenom prostě prostě zaslepují oči těm, kteří by, kteří by mohli prohlédnout. Zaslepují oči těm, kteří by prozřít. A když někdo ukáže na nebezpečí, tak tomu dávají ex komunity. A to jich tady na nebezpeku, to jemu dadoť exkomuniky. Jenže ty exkomuniky jsou neplatné. Ale ty exkomuniky nedíš. Protože církevní exkomunika neplatí. Bo církevná exkomunika nedíje. Pokud někdo sám je pod Boží prokletím, pod Boží anatemou. Jak to kdo je sám pod Božím prokletím, pod Boží anatemou. A pod Boží anatemou je každý církevník. A pod Boží anatemou je každý církevník. Je církovný, každý kardinál. Кожен кардинал, біскуп, єпископ, князь, священник, монах, монах, монах муж або жена, чоловіка або жінка, які прийняли духа Асизи, які прийняли духа Асизи, духа Антихриста. Духа Антихриста. Поки не будуть робити покаяння, якщо не робитимуть покаяння, а зустануть аж до смерті, і залишаться до смерті, будуть вічні завершені, то будуть навіки засуджені. Debíťari na mém místě byl samotný Kristus. Jak chtěb tud na mém místě byl sám Kristus? Nic jiného by nemohl povědět. To nic toho jiného nezmíhl vyskazat. Nic jiného. Nic toho jiného.